Infernal sounds dubstep. Yeah. Okay. Super, super, Superman. Got something super, super, Superman. Superman. Something Superman. Oh, lucky. Yeah. Stay as one of red kukamo. Yeah. Okay. Come on. Superman, oh, Superman, Superman, jedu jako Superman, já jsem ten chlapík man, zpívám si jak Alize, Joel Taxi, mý texty jsou tak sexy, je to jako bad trip, bad boy, někdy se cítím jako septic, baby boy, vykouřených praktik, jsem statik, jsem architekt, Zoko. Jsem analytik situace oxidu jako ghost, mám moc cigaret, moc pomoc, není mi pomoc, jsem jak Keanu Reeves a Konstantin. U moci se vám hlásí rádio, Felix Zoko. Jsem ready, tasím prstoklady, řežu klády, klátím anomálie. Konstanta prefix, prej není ani co, hovno, smrdí to jako to ono. A jsem fajn jako Tetra Beats, nebo Petra Mim, nebo Tesla Pim, furt kámoško pík, nebo začni psát, přestaň je pás, jsem disciplína na pás, myslím přítomnost, co není dárk, jedu jak Tony Stark, jedu mantry a musím zase řvát, jsem vítr, nechci jenom vlát, jsem bláha, bláhové jak bláha, asi jo. Jsem ráz kvadra, zánovní jako Tatra. Česká republika je má, je máme. My se celkem známe, grime beaty vám dáváme. Do toho rapy, staré mámě. Pompím a pimpim, pronikám realitou jako víno Riesling. Jsem DK King, mám v píči, co si o tom myslíš. Já furt tvořím, i když tvořím, tak se tlemím. Bejt tebou, začnu hrát na něco. Je to fajn, nebo skládat, dělat na děti pápa, tak se mi to dobře skládá, jsem kurňa jako čokoláda, hraju na nervy jako moje máma, mám rád to, co ona říká, že má ráda, nehraj si na kamaráda, kamaráda. Ty jsi proti mám, nám, nemáme se skupinkovat, jedna velká skupina, Evropa, ára, NATO. Nikdy nebudu lhát, ani píčovat, chci se dostat do popředí zájmu. Ty píšeš troly, místo skillu ukazuješ, co by bylo kdyby. Na to já můžu tak hledat vysoká srá, chci to zas nejlíp dát. A bodka a tečka a bro loďka, dimension jump pro kotka a mádla. Diverzita mi nikdy neujebala, ani nehrábla. Česká republika král. Jsem s váma, bejt fucking váma. Jdu zas na začátek, tak jako jeden z prvních slok. Fucking Thor a fucking to. Dohromady jsme všichni profesionále jak homo. Pop, co si to nikdy srovnal s tím vždycky, lidicky. Hlavně z abstraktna do konkrétna. Konkrétní. A má laťka vidí vysoko jako gatě třeba. Konkrétní. A radara bára do báru na session jump, top ten rock klub. A pan a paní jump, tam jako repu hraní. A dubstepu a nový školy, že mi je fajn. Že mi je fajn. A že mě nějaký lidi znají. Že mě nějaký lidi znají. Takže nice. Takže nice. Jsem Superman, super Superman, jsem Superman, super Superman. 2.